Tak vole, jak to musí, ne? Vytrej to po druhý, ty vole. Ale mě spadají klapky. To mám padlo po druhý, vole. To jsem ale byl. Já bych to jít spadlo po druhý. Tak to už, by byla blbost. Tak se aspoň zdokumentuju, proč jsem si rozbil svůj mobil. Kvůli jednomu exotovi, co přijel jsem dodávkou. Co má bez paní klavír? Klavír hajzl postel. Zospočku a kuchyň. Ach bože. Stojí to za to. Asi jo. Musí to znít divně, že jsem sedm tady. Že to musí znít třeba například tam divně jsou sedm. Že zničil nic prostě na ulici hudba klavíru. Tak jsme zvenářský, ne? Tam byli no to je ono. Prostě, abych zdokumentoval tady situaci, to je dodávka, automobil na kolech. S klavírem